Dobrý den, vážení diváci. Opět vás mohu přivítat u našeho pravidelného vysílání z Klimkovic. V prostředí Klimkovického zámku jste mohli navštívit svatomartinské hody. V tomto měsíci končí genderový projekt Rovné příležitosti a společně zavítáme na besedu s pamětníkem Luďkem Eliášem. Svatomartinské hody se v Klimkovicích konaly již po šesté. Ochutnat jste mohli nejen kulinářské speciality, ale především svatomartinská a mladá vína. Návštěvníky přijel pozdravit svatý Martin na bílém koni a požehnal letošním vínům. Svatý Martin na bílém koni přijel se svou družinou do Klimkovic a požehnal svatomartinským i mladým vínům. Nyní jsem zde, abych požehnal mladému svatomartinskému vínu, kterého dnes můžete vypít, co hrdlo ráčí. Svatý Martin dostal klíč od města a byl pozván k hodovnímu stolu. Letošní svatomartinské hody si i tentokrát nenechalo ujít mnoho návštěvníků. Je to moc pěkný, Martin se krásně podařil, poučili jsme se z dějin a to bylo moc prima, takže je to opravdu hodnotné a pěkné setkání lidí navzájem v Klimkovicích. Je to fajn, že se to tady dělá, stmeluje to tak to město, si myslím. Překvapilo mě, kolik lidí přišlo, ale myslím si, že je to dané pěkným počasím a poměrně teplou sobotou, takže je tu příjemně takové příjemné setkání lidí ze města. Nabídka vín na Klimkovických hodech byla velká, i přesto, že letošní počasí zrání vína nepřálo. Všech vín bude asi jenom polovina, ta úroda je zhruba na polovině té běžné průměrné sklizně. Svatomartinský vín uvádějí, že je asi 1 900 000 láhví, což je o nějakých 5 až 10% méně než v loňském roce. Označením svatomartinské víno se mohou pyšnit jen některé odrůdy. To je opravdu podle zákona, z kterých odrůd to svatomartinské víno může být. Zase je tam ta odlišnost, že mladé víno může být i z jiných odrůd. Jsou to odrůdy, které dozrávají co nejdříve, takže z bílých odrůd Miller Thurgau, Veltlínské červené ranné a Muškát moravský. Z červených odrůd je to svatovavřinecké a modrý Portugal a nově růžové víno může být z těch dvou modrých a pak ještě z odrůdy Zweigeltrebe, to růžové. Která vína označujeme mladá a která svatomartinská? Mladá vína se mohou vlastně otvírat hned po té, co vinař uzná, že jsou dobrá, kdežto svatomartinská vína poprvé 11. listopadu v 11 hodin dopoledne je povoleno otevřít první svatomartinské víno. Návštěvníky přišla pozdravit i šlechtická rodina Vilčků. Přeji vám všem krásný, radostný a veselý zbytek dnešního dne. Na dvoři složil všechny své krámy a počal házet. Podzimní hody patří mezi velmi oblíbené svátky. Letošní program byl opět bohatý. Všichni, kdo přišli, se dobře bavili. Návštěvníci si pochutnali na svatomartinské huse a ocenili velký výběr vín i jejich kvalitu. Já jsem ochutnal Millera, zatím je to první sklenička dneska. Tak snad ještě něco ochutnáme dál. Manželka, myslím, chutnala svatovavřinec růžový. Jinak tady chodíme každý rok a je fajn, že počasí pokaždé vychází. Ochutnali jsme bílé a růžové a víc nám chutná růžové, ale nejsme odborníci. Zásadně svatomartinské, ať už teda bílé nebo růžové a shodneme se teda s mámou, že růžové bylo lepší a ještě asi ochutnáme nějaké, když to půjde. Měli jsme nějaké roséčko, já nevím, jestli to bylo Zweigeltrebe nebo nějaké polosladké a opravdu výborné. Sladoučké, strašně. Super. Já jsem ochutnala dva druhy, bílé a růžové. Musím říct, že růžové bylo sladší, ale víc mi teda chutnalo to bílé, méně sladké. Atmosféra je skvělá, myslím, že program je taky doprovodný, výborný. Okusili jsme i svatomartinskou husu nebo kachnu a ta byla taky moc dobrá, takže fakt super. Jak překonat společenské bariéry během návratu žen z mateřské dovolené na trh práce? Nejen tímto tématem se zabýval dvouletý projekt s názvem Rovné příležitosti, který účastníkům poskytl cenné rady a zkušenosti.
Problémy s aktivním zapojením do pracovního života po mateřské dovolené nebo neflexibilní pracovní doba pro matky s dětmi jsou častými jevy v české společnosti. Letos končící projekt s názvem Rovné příležitosti se snažil reagovat na současnou situaci v oblasti rovných příležitostí mužů a žen. Projekt Rovné příležitosti ve městě Klimkovice probíhal po dobu 2 let, od prosince roku 2012 a končí v listopadu tohoto roku. Po dobu projektu probíhalo několik aktivit, kurzů a jiných akcí, které měly pomoci účastníkům podpořit a rozvíjet myšlenku rovných příležitostí a sladění rodinného a profesního života. Po celou dobu trvání tohoto projektu probíhalo mnoho aktivit, například 7 pracovních snídaní, kde se zástupci firem diskutovalo nad možnostmi uplatnění se v pracovním životě, nebo 5 cyklů třídenních seminářů, které byly zaměřeny na rodičovské kompetence, návrat do zaměstnání anebo práva zaměstnanců. Dále probíhalo v rámci projektu 60 individuálních poradenství, kdy ty účastnice se individuálně scházely s poradkyní, která jim věnovala ten prostor. Zde často pracovali na životopisech, hledali zaměstnání, možnosti dalšího vzdělávání. Byla to vlastně možnost pro ty účastnice opravdu se na vstup do toho zaměstnání připravit. Důležitým bodem celého projektu bylo také vytvoření nových pracovních míst. Všechna místa byla obsazena. Celým projektem prošlo asi 90 účastnic, byly tedy všechny podpořené a pak záleží, zda se zúčastnili jedné aktivity nebo více aktivit. Důležité také je, že v rámci projektu proběhly rekvalifikační kurzy, byl to kurz základu podnikání, základy obsluhy osobního počítače a kurz daňové evidence. V tomto projektu jsem se zúčastnila kurzu základy podnikání a kurzu daňová evidence, pak 3denního semináře, kde jsem se dozvěděla mnoho užitečných informací, které můžu uplatnit v běžném životě. Celý projekt, včetně vzdělávacích kurzů, stravného, jízdného, ale také provoz předškolního zařízení, byl hrazen z operačního programu Lidské zdroje a zaměstnanost. Realizátorem projektu Rovné příležitosti ve městě Klimkovice je město Klimkovice. Partnerem projektu je Rodinné centrum Želvička, které provozovalo po dobu projektu předškolní zařízení Školička Pastelka, a dalším partnerem je firma Alvit, inovace vzdělávání SRO. Předškolní zařízení Školička Pastelka fungovala po celou dobu trvání projektu a využívali ji rodiče, kteří se do projektu přihlásili. Bylo to celkem asi možná přes 30 dětí, které se u nás postupně vystřídali. Některé chodili pravidelně, třeba rok nebo rok a půl, některé jenom o prázdninách, anebo jenom příležitostně, když rodiče potřebovali si zařídit něco, šli na pracovní pohovor a podobně. Školička jako celek končí svoji činnost ke konci listopadu tohoto roku a od ledna příštího roku z ní bude další oddělení Klimkovické mateřské školy. Projekt vnímáme jako přínosný pro město Klimkovice i pro další účastnice, které ho využili z jiných obcí, a ze zpětných vazeb od těchto účastnic víme, že opravdu byl pro ně přínosem. I v době demokracie a svobody je stále důležité si připomínat temná období české historie. Do základní školy zavítal pamětník pan Luděk Eliáš, aby žákům zprostředkoval svůj pozoruhodný životní příběh, protkaný vzpomínkami nejen na druhou světovou válku. Druhá světová válka byla největším vojenským konfliktem v dějinách lidstva a zasáhla do osudu mnoha lidí a rodin. Neméně zasáhla do života Luďka Eliáše, pamětníka, herce, ale také publicisty a moderátora. Luděk Eliáš zavítal mezi klimkovické žáky základní školy, aby je seznámil se svým barvitým životem. Jistě není snadné se k tomu vracet, k těm dobám, ale člověk během určité doby, a vlastně už je to řada let, to už přestane brát citově. Takové všechny ty záležitosti, co bylo, co by mohlo být a tak dál, to zaniká a zůstávají ta fakta, která, myslím, která mohou být i překvapivá pro ty mladé lidi, a když se jim to řekne, docela
prostě a snažím se bez jakéhokoliv patosu, tak se domnívám, možná bláhově, že na jejich cítění a myšlení to může mít pozitivní vliv téhleté věci. Luděk Eliáš se narodil 29. července roku 1923. Na počátku 40. let, ještě jako student reálného gymnázia, byl z rasových důvodů deportován do židovského geta v Terezíně. Z Terezína vedla jeho cesta do koncentračních táborů v Osvětimi a Sachsenhausenu. Já jsem přesvědčen, že nejsou vyšší a nižší a horší a lepší rasy. Ale že mezi všemi rasami jsou horší a lepší, informovanější, na druhé straně třeba hloupější nebo necitlivější lidé. A jakékoliv jiné hodnocení prostě kvality ras nepřijímám. Samotná beseda nebyla zaměřena jen na vzpomínky z doby války, ale také na zážitky z pohnutých dnů srpna 1968 a následné normalizace. Po 21. srpnu 1968 patřil k protagonistům necenzurovaného televizního a rozhlasového vysílání z improvizovaného studia na vysílači v Ostravě Hošťálkovicích. V následném období normalizace byl z politických důvodů z dosavadního zaměstnání propuštěn a působil v Ostravě jako herec. Já chodím od středních škol výše, poněvadž se domnívám, že přijímání těch faktů, které jim sděluju, vyžaduje určitou životní zkušenost už. A ten smysl je, aby oni těmhletěm naprosto zvěrským přístupům k hodnocení lidí nepodlehli, až sami budou jako dospělí řídit tenhle stát. Beseda se mi skutečně líbila. Jsem ráda, že jsou ještě lidé, kteří zažili toto hrozné zvěrstvo, co bylo pácháno. A myslím, že každý člověk by se o tomhle měl dozvědět, už se nic takového v budoucnosti nesmí stát. Hodně mi utkvělo v paměti to, že nemáme lidi soudit podle rasy, ale jako jednotlivce, protože tohle je správné. Beseda mě zaujala hlavně proto, že tady byl člověk, který tu Osvětim vážně zažil a nejvíc mi asi utkvělo hlavě, jaké tam byly podmínky v tom táboře v té Osvětimi. Životní příběh Luďka Eliáše byl mnohokrát námětem k filmovým zpracováním. Studenti audiovizuální tvorby Slezské univerzity v Opavě natočili portrétní dokument s názvem Holokaust v životě Luďka Eliáše, který si odnesl cenu z mezinárodního festivalu Ecofilm. Ale je celá řada snímků, jak televize, tak i povídání v rozhlase, kde je tenhle ten příběh ve větší nebo menší míře zachycen. Dokonce jsme právě teď ukončili práci na DVDčku. To je materiál, který připravujeme pro údobí, až tu nebude. Až nebude kdo předstoupit před třídu a vyprávět, jaké to bylo. Čas určený pro Klimkovický magazín vypršel. Další novinky a reportáže vám přineseme příští týden. Naschledanou.